Dobrý den, jmenuji se Roderick Jones a jak slyšíte, jsem Brit, ale jsem vedoucí českých tlumočníků. To je trochu neobvyklá situace, ale z různých důvodů vedoucí českých tlumočníků v Evropské komisi je pořád cizinec, ale asi to se změní dost brzo. Člověk mohl pracovat u nás buď jako stálý tlumočník nebo jako takzvaný freelance, tak na volné noze. Člověk musí mít buď vysokoškolský diplom ve konferenčním tlumočení, nebo musí mít jiný vysokoškolský diplom, ale potom postgraduální diplom v konferenčním tlumočení. A třetí možnost je mít vůbec nějaký vysokoškolský diplom, ale mít dostatečnou zkušenost jako konferenční tlumočník. V podstatě potřebujeme angličtinu, angličtinu a angličtinu. Bohužel, a to říkám jako Brit, hlavní jazyk ve schůzích, kde pracujeme my, je angličtina, tak český tlumočníci, aby byli opravdu co nejužitečnější, musí být schopni tlumočit z angličtiny. V podstatě je tu pořád stejná univerzita, to je Karlova univerzita v Praze, a tam v rámci univerzity je to specifický ústav translatologie, ale tam jsou dvě možnosti. Člověk může buď dělat magister, což je navazující magister, to trvá 2 roky a jsou přijímačky, ale člověk musí už mít úroveň bakalář samozřejmě, aby mohl dělat navazující magister, nebo člověk může dělat postgraduální diplom, takzvaný Euromasters in Conference Interpreting, EMCI, což je jednoroční program. Letos bude Euromasters od září, nebo asi to tu začne v říjnu, nevím přesně, ale že přijímačky jsou v červnu, a to znamená, že lhůta pro kandidatury je ve květnu. Letos nebudou akreditační zkoušky, to znamená zkoušky pro freelance tlumočníky v české kabině. Radši bychom čekali ještě jeden rok, abychom měli dostatek dobrých kandidátů. Nejjednodušší je dívat se na webové stránky Europa. Myslím, že to jsou dost známé stránky a člověk může potom najít klidně ty stránky, které se týkají generálního ředitelství pro tlumočení tam.